Máte rádi ziplining? Je to v podstatě opravdu rychlá vzrušující jízda po lanku na kladce. Nebo jste fanouškem ohýbání mysli, navzdory všem předpokladům, skutečných únikových příběhů? Pokud ano, pak se pevně usaďte, protože tento proslavil ziplining a posunul úniky na novou, zcela jinou úroveň. 1986, Česko-Lomítko, rakouská hranice. Dva nonkonformisté v malebném českém městečku Litomyšl. Jeden z nich je dřevorubec, trochu šílený vědec. Ten druhý je železniční mechanik, který se snaží objevit volnou energii. Přitáhl nežádoucí pozornost komunistické tajné policie. Nucený útěk před totalitním režimem, útěk z největšího vězení na světě, známého jako komunismus, byl jedinou možností. Unikli přes militarizovanou zónu pomocí zipu na vedení 380 kV, které vychází z jaderné elektrárny Dukovany. To vše jen proto, aby překonal militarizovanou železnou oponu. Z bývalého Československa do Rakouska. Východoevropská vražedná pole, kde stovky přišly o život. Tento šílený útěk se odehrál v prudkém dešti, nedetekován a s bezchybnou přesností. Podle západních médií to byl zdaleka nejintenzivnější, elektrizující, odvážný a rozhodně nejkreativnější útěk z éry studené války, s úrovní intenzity snadno srovnatelnou s děsivými příběhy o útěku ze Severní Koreje, neli přečící. V skutku jedinečný triumf lidského ducha, který by se dokonale hodil minimálně do televizních dokumentů, Neměl bych být naživu. Kompletní fotogalerie a obrázky kladky Zipline, která je vystavena v Museum of Escapes, Checkpoint Charlie, Berlíně, Lomítko, Německo. Nebo tato strhující, nově přepracovaná kniha dostupná v angličtině na Amazonu. Navštivte níže uvedený web.